Nazdar komiksáci, zdraví vás Leny a vítejte u znovu zrození Lennyho Q&A, kde jsem se rozhodl z prachu a popela vytáhnout tuto oblíbenou rubriku, kdy jednou za čas sednu před kameru a budu odpovídat na to, co vás zajímá kolem komiksů, seriálu a tak jako vo všem možným geekovským. S tím, že tentokrát je to s obrazem, že máme znovu zrození, takže to musí být o něco lepší. A nechci slibovat, že to bude jednou měsíčně, prostě když už bude čas a nálada, tak si sednu před kameru a bude takováhle jako odpovídačka. A pokud máte nějaký dotazy, tak je pište sem pod tohleto video, případně to jednou za čas nahodím na Instagram. Tam se to jako ukázalo, že to funguje a že lidi se tam ptají, takže pokud mě ještě nesledujete na Instagramu, měli byste to hnedka udělat, protože tam jako často fotím komiksy a začínám tuto síť nějak používat, protože storička, který za 24 jako hodin zmizí, jsou naprosto super. A mám tady sebou i věrnou kofolu, která bude se starat o to, abych nepadl žízní. Bohužel kofola mě nijak nesponzoruje, ale mohla by. Tak, jdeme na to. Začneme otázkama z YouTube. Mám tady Filipa Kadlečka, který se ptá na názor na Liefelda a jeho kresbu. Hele, vůbec nechápu, jak je možný, že Liefeld byl v 90. taková megahvězda, protože kreslí fakt jako... Je to krásný svědectví doby prostě toho, co letělo v 90. Jo, když koukáte na ten vývoj komiksů, tak jasně, 60. 70. naivní, v 80. letech ten komiks dospívá, začíná řešit vážnější témata, a pak najednou přijdou WTF 90. ultra mega cool, drsný... A do toho tak nějak ten jako Liefeld pasuje. Já jsem zkoušel třeba číst jeho X-Force a k tomu, jak tam jsou ti hrdinové prostě předrsnělí a jak se to snaží tvářit hrozně mačo, tak ta kresba k tomu pasuje. Kdyby kreslil něco dneska, myslím si, že u toho budu docela trpět. Ale když čtu ty dobový komiksy, tak je to tam fajn. Když jsem začal natáčet, tak jsem si říkal super, zkusím to udělat tak, aby tam bylo co nejméně střihů a šluz po první otázce dojde baterka. Takže bezva, Lenny Luck je zpátky. Druhá otázka. Nejoblíbenější komiks od Granta Morrisona. Jako jeho souvislý run, tak Animal Man. A pokud jeden konkrétní komiks, tak Pax America z Multiversity. To je naprostý skvost a pokud máte rádi Watchmeny, tak byste si měli přečíst i tohleto. Nejoblíbenější komiks od Hickmana, tak to bude jeho run na New Avengers a celkově na Avengers, protože tam se mi strašně líbilo, jak s těma hrdinama pracoval. Civil War, co podle tebe dokázal lépe komiks, co dokázal lépe film? Já jsem všeho všudy na straně komiksu, který zvládl vytvořit event, který se dotýká fakt jako všech hrdinů Marvelovského univerza, že to není nějaká jako uměle vytvořená hrozba, na kterou musí najednou všichni reagovat. Jako ve dvojce, kdy se tam objeví mutant, co umí předpovídat budoucnost a každý jednotlivý hrdina to musí řešit a musí k tomu zaujmout postoj, což nedává smysl. Tak tady máme zákon, že jo? Který musí každý řešit, jinak půjde do basy. Má tam mega bitky všech těch hrdinů Marvelovského univerza. Má tam docela dobře vyhrocený vztah Kapitán Amerika. Jasně, občas se to jako ty postavy chovají out of character, ale funguje to. A je to i trošku politická satira na Ameriku po 11. září. Ve všech ohledech tak u mě jako vítězí ten komiks. A filmovou Civil War jsem zrovna úplně nemusel. Ona taky trpí strašně tím, že tam je málo postav. No. Pětka. Máš v knihovně něco, u čeho si opravdu rád, že si to sehnal? No, tak to budou nějaký out of print omnibusy, jako Captain Britain omnibus, toho jsem zháněl dlouho, první X-meny od Leeho, kolosální Conan od Comic Centra, to jsem taky rád, že mi ho nakonec naši koupili za promoci, protože jinak bych si ho asi jako nekoupil, teď bych trpěl, když bych viděl, za jaký pálky se to prodává. Za šesté, když Stanley umřel, je něco, co napsal, co opravdu stojí za přečtení v dnešní době. Smrt Stacyových jsem četl. No, jako smrt Gwen je Gary Conway, to už nepsal Standa. Jako furt jeho Spider-Man je dobrý. Pokud máš rád tu postavu, tak Stanley tam dává začátky a základy, na kterých to jako stojí dodnes. On představuje všechny ty vedlejší postavy, tvoří všechny ty ikonické padouchy a dává tomu hrdinovi tu velkou moc a velkou zodpovědnost. Pak mě ještě od něho hodně baví Fantastic Four, která taky podobně představuje všechny ty postavy a ty dilemata, z kterých ti autoři pořád čerpají. To jsou takový dva jako největší marvelácký pilíře, který Stanley vytvořil. Proti tomu jeho Avengers jsou docela hrozný. Hodně mě bavil Nick Fury, Agent Shieldu, který ho dělal za začátku ten Lee Skirbym. Pak to přešlo Staránkovi, tak to jsou takový jako zábavný bondovský příběhy, kdy Fury tahá jedno jako zábavný udělátko za druhým a bojuje proti Hydře. To vyšlo v ultimátním komiksovém kompletu a strašně jsem si to užil.
A jinak, jinak nevím, sem tam se objeví nějaký speciál, jako s Mebiem dělal třeba Silver Surfer a Parable, tak to stojí za přečtení. Celkově jeho Silver Surfer není špatný, ten jako, jako filozofující hrdina. Líbí se ti období Dark Reign v Marvelu? Líbí jako nápad, že Norman Osborn se dostane do vedení a dá si dohromady záporácký Avengers, je super, ale strašně to tam dojíždí na to, že ty marvelácký komiksy jsou pohádka a on nemůže nikoho zabít, on nemůže nikoho trvale zlikvidovat, takže jako ve všech těch svých pokusech jako failuje a to mě na tom trošku vadilo. Takže jako nápad super, realizace skřípe. Navíc Bendis v těch jeho Dark Avengerech se strašně soustředí na Sentryho a strašně na Osborna. Na to, že tam má tým plnej psychoušů jako Daken, Venom, Bullseye, tak s těma postavama skoro vůbec nepracuje, dělají mu tam křoví. Je nějaký komiks, u kterého se hodně rozchází z názory ostatních. Například, že dobře je, přijde super a ostatní to považují za odpad. No, je to Cravenův poslední lov, který ho internet považuje za nejlepší komiks se Spider-Manem a za naprostou klasiku a já jsem si nikdy k němu cestu nenašel. Mně se taky strašně líbí ta premisa, ale ta realizace a takový to filozofování jsem člověk, jsem pavouk a musím se stát Spider-Manem, abych završil svůj život. To jsem jako nikdy si k tomu cestu nenašel a vždycky mě to hrozně nebavilo. Tak, Karlmann, komiksy čteš už řadu let a máš k tomuto médiu převeliký vztah. Napadlo ti, že by si komiksy nejen četl, ale i vytvářel? Byl by si raději kreslíř, nebo by si psal scénáře, případně kdyby si měl tu možnost nebo chuť začít psát nebo kreslit, co by to bylo? Díky za odpověď. Tahle otázka se objevuje často a nikdy jsem neměl takhle úplně tvůrčí ambice. Jako kreslíř to vůbec ne. To já nezvládnu nakreslit ani panáčka. A moje kresba je tak na úrovni jako prvního stupně základní školy. A scénarista, nevím, jako psát komiks je podle mě mnohem těžší než psát prózu. Vůbec nevím, jak bych jako pracoval s fázováním panelů, jak moc bych si sedl vůbec s kreslířem, protože já si něco vytvořím v hlavě, on by to pak nakreslil jinak a já bych s tím mohl mít problém. Takže kdybych už šel něco tvořit, tak je to spíš třeba povídka nebo próza, ale komiksy fakt ne. Jednak si myslím, že by mě to vůbec nešlo. A jednak je to jednak mě to ani nikdy nelákalo. Tak, Brumbex Dubbings. Za prvé, myslíš si, že se vyplatí pořídit první tři omnibusy Fantastic Four od Stanleyho? Pokud máš rád Fantastic Four, tak jo. Připrav se, že to je takový ten typický Stanův styl psaní. Je tam příšerná Sue Stormová. Občas tam jsou furt příběhy o tom, že Pink se obrátí proti zbytku týmu, ale mě to strašně bavilo, tady tyhle ty tři omnibusy na to, že jsou retro, tak jsem je vsijel fakt jako hrozně rychle. Jaký obchod s komiksy by si doporučil kromě Book Depository a Cheap Comicsu? Já kupuju prakticky jenom na Book Depu poslední dobou, případně ještě vyzkoušej Books etc. Link je v popisku. Tam mají docela omnibusy za fajn ceny, ale musí se taky udělat trošku větší objednávka, aby opadlo poštovní. Co si myslíš o Batmanových Golden Age omnibusech? Je to tragédie nebo příjemný retro? Četl jsem první a je to tragédie. Jako ten omnibus má cenu fakt jako čistě z historického hlediska, kde chceš vidět, jak se ta postava vyvíjela a formovala. Takovej ten první rok, kdy ještě Batman dostal Robina, tak ten je jako fakt zajímavý, kdy tam ten Batman zabíjí a experimentuje se tam s různýma žánrama, ale pak to vlastně spadá furt do té šablonky, že v každém komiksu Batman s Robinem bojují proti gangům, protože tam ještě nemá ty svý typický záporáky a je to hrozná nuda. Takže mám první Golden Age omnibus a do dalších dílů už nejdu. Co si myslíš o aktuálním pokračování Fantastických zvířat? Tradiční otázka na filmy, teda tradiční odpověď na filmy, neviděl jsem to. Co říkáš na... Ne, pětka. Myslíš si, že se někdy dočkáme dotisku Rare omnibusu jako Infinity Gauntlet nebo Ultimate Spider-Man? Ultimate Spider-Man tam těžko říct, jako myslím si, že ne, protože nevyšla ani dvojka, tak nechápu, proč by dotiskovali jedničku. Infinity Gauntlet, ten se snad časem objeví, tak teďka příští rok budou vydávat pokračování tu Infinity War, takže snad jo, když oni to zase vydali jako krabicově jako v těch hardcoverech, co mají obrázek na hřbetu. Nevím, jako politika Marvelu tady v tomhle tom je taková hrozně tajemná, vůbec si nechápu. Jo, furt netuším, proč jsme se dočkali už tří dotisků Fantastic Four Omnibusu a nikdy nedotiskli třeba Ironmana, když měl filmy, nikdy nedotiskli starýho Thora, když měl filmy. Nevím, tohle to je divný a to nikdo to nechápe a nikdo Marvelu nerozumí. Jo, teď dotiskli tu Tomb of Dracula. Proč, sakra? Jako já jsem za to strašně rád, ale vůbec nechápu, jak to, že mohli tohleto dotisknout, když je tolik jiných jako vyprodaných věcí.
Co říkáš na run Kurta Busika na Avengerech? Četl jsem jen to, co vyšlo česky a moc se mi to nelíbilo. No já jsem taky četl skoro jenom to, co vyšlo česky, plus asi ještě navíc jeden book. A je to taková telenovela, soap opera. On ten Busik, on ho doceníš ve chvíli, kdy máš rád ten starý tým, tak jako psal třeba Roy Thomas. Plus ve chvíli, kdy se zjevil na scéně, tak pro fanoušky to bylo wow. Jo, Avengers v 90. byl fakt docela odpad, byl to tým postav, který fakt nikoho nezajímali. No a teď jsem si vyklikl otázky. Jo, už jsem zpátky. Takže jako když jsem to četl, tak je to taková ta busikovská telenovela, jak já tomu říkám, to je skoro všechno, co on píše, taková telenovela. A místy fajn příběhy, místy mech. Jsou dobrý starý omnibusy Kapitána Ameriky od Stena. Nic extra. Průměrnej Stan Lee, jako čet jsem myslím jedničku a v prci to pamatuju, že tam bojuje proti nějakým nacistickým robotům a Red Skullovi. Má lepší věci. Máš oblíbenější pítíž než Kofolu? Taky miluju. Kofola na zdraví. Jo, já mám radši třeba juicy kvalitní a takhle, ale nebudu každý den pít džus za 100. Takže Kofola je takový univerzál, ale nedokážu pít každý den. Jo, kdybych si koupil balík Kofoly, tak toho budu přepitej, takže hodně často spíš piju minerálky ochucený a Kofolu tak jednou za čas. A většinou právě jako si ji nechávám na streamy a na videa, abych tady budoval ten image, aby mi mohla Kofola nabídnout jednou ten sponsorship. Máš DC Rebirth Omnibus, co tu vyšel? Má to nějakou přidanou hodnotu, nebo je to jenom prvních pár sešitů z každé řady? No, já si myslím, že tam jsou jenom ty první sešity, které fungují většinou jako takový přemostění mezi novou 52 a Rebirthem a nebudu si to kupovat, přijde mi to jako ptákovina. Bude se vydávat nějaký DC Rebirth Omnibusy, jako myslím jedna série třeba Action Comics a tak? Časem asi jo, i když oni to teďka jedou v těch deluxkách, který mě osobně vyhovují mnohem víc. A za pár let možná, když ono ještě pořádně nemáme ani New 52 omnibusy, že jo. Takže natož nějaký Rebirth. Těšíš se na Thanose, jak tu bude vydávat krev? Těším, netěším. Já už mám Thanose načtenýho v angličtině. Takže rád si to přečtu znovu v češtině, protože to bylo fakt dobrý. Tohle je asi jedna z nejlepších Marvelovek, který budou krváci příští rok vydávat. Ale jako nějaký očekávání velký na to nemám, protože vím, o čem to bude. Jaký máš názor na BB Art? Neštve tě to, jak furt ukončují série, když se neprodávají? No, štve mě to, jako BB Art si tím naprosto podkopal svůj brand a mají strašně divně nastavenou komunikaci, která jim to sabotuje. Jo? Když se na to podíváš v dnešní době, je obrovský přetlak komiksů na trhu, ten český čtenář si může vybírat. A logicky, když BB Art zařízl třetí sérii a pak jako vydá Punishera Maxe, jako rozjíždí novou řadu a u prvního dílu hnedka napíše, tak jako uvidíme, jestli budou další díly, no, záleží, jak si to budete kupovat. Tak to už je prostě pro mě jasný signál, že do toho nemám chodit. Jo, BB Art by se měl zamyslet na nějakou strategii, pokud chce v těch komiksech pokračovat, nějak si prostě nastavit svůj brand, začít to řešit líp marketingově. Protože i když se třeba podíváš na znovu zrození, což je mega projekt, který jede z krví, tak BBR tam vůbec nekomunikuje. To všechno dělají krváci, na všech videích je Pavlovský s Litošem. Jo, jako BBR, já nevím, já mám pocit, že na ty komiksy kašle. Ale nevím, je to strašně zvláštní to, co dělají. Hele, co Ultimates 3, našel jsem to někde zapakatel, slyšel jsem, že je to jeden z nejhorších komiksů od Marvelu. Máš pravdu, dělal jsem na ně video, komiksárno, pust si to. Jaký máš názor na Harryho Pottera a ohnivý pohár? Podle mě je to nejlepší díl ze série, to by bylo všechno. Ohnivý pohár se mi líbil, ale mám radši pětku, která už je taková temnější a jsou tam fajn nápady. Ohnivý pohár je ještě takový místy dětský, že tam jsou ty úkoly, že jo, a najednou se tam dostane Harry úplně dementním způsobem, který nikomu nepřijde divnej. Ale bavil mě a finálně hřbitově bylo v té době, kdy jsem to četl, kdy jsem byl malej, fakt wow. Tak, co tu máme dál? Jo, lidi píšou, jak byl Super Howl. S kterýma omnibusama Flash a Hulka začít? No, moc nemáš kde začít, protože tyhle ty postavy skoro nemají žádný omnibusy. Flash má omnibus z New 52, který je asi na začátek OK, to je vlastně nový start Flashe, takže do toho klidně jdi. A Hulk má Planet Hulk, World War Hulk, což je super příběh, ale není to typický Hulk, no. A pak má ten starý ze Silver Age, který je vyprodaný. Který je standalý, anebo je to asi úplně dobrý. Bude i speciál o Santovi v komiksech na YouTube?
na YouTube nebude, ale mohl by se objevit na Patreonu. Takže pokud byste chtěli podpořit komiksové bubliny, můžete jít na Patreon, odkaz je v popisku. A tam budou každý měsíc nějaký bonusy. Tak, nevíš, jak je to s odtajněním druhé 60ky NHMK? Budeme se to dozvídat číslo od čísla, nebo jak to bude? Přesně tak, jako oni z nějakého důvodu, ti Italové, nebo kdo to je, dělají strašnou zagorku a my nemůžeme nic říkat. Takže, a ono se to ani neměnilo u první 60ky, tam jsme to taky nikdy nevěděli, maximálně se vždycky prokecla nějaká paní z distribuce, že poslala seznam 10 čísel a pak se to vědělo, takže tady to bude úplně stejný. Ahoj, měl bych dotaz, jak číst Hellboye a všechno kolem něj, UPVOčko, Homer Johnson, Witchfinder v češtině, jak to správně kombinovat. Někde jsem četl, že v pekelných knížkách je pořadí knih nějak přeházené, aby si to čtenář víc užil. No jo, oni to tam trošku změnili, ale spíš z toho důvodu, že v těch anglických library edicích je vždycky jakoby kus toho, nebo knížka, která řeší hlavní příběh a povídková knížka, která stojí tak nějak bokem, takže to poupravili, aby to sedělo i u nás. A jak to číst? Já nevím, Comic Centrum mě furt tvrdí, že to musí dodržovat nějakou tu chronologii. Já si myslím, že to je úplně jedno, že prostě když si přečteš Hellboye 1 až 12, pak si přečteš UPVOčko, pak si přečteš třeba Witchfindera nebo Humra, že to je jako fakt úplně jedno, v jakém pořadí to čteš. Zatím jsem nenarazil na nic, kde by se to nějak jako výrazně ovlivňovalo a kde bych tápal u Hellboye, protože jsem nečetl to a to. Jo, ono jako někdy třeba, nebo takhle, je dobrý samozřejmě začít Hellboyem, protože tam se ti představí Abe Sapien, představí se ti tam Roger, ale jakmile tyhle ty postavy budou na scéně a jakmile Hellboy odejde z UPVO, tak pak vlastně se rozjíždí ten spin-off a tam můžeš v pohodě naskočit. Jo, ono se to asi bude prolínat pak dál, u toho pekla na zemi a takhle. Ale teďka v těch začátcích mi zatím přijde, že to moc není. Mohl bych se zeptat, co znamená slovo OHC, oversized hardcover, pevná vazba ve zvětšeném formátu, to, co vidíš tady za mnou. Většinou tam bývají dva standardní booky. Tak, bude i recenze na Miss Marvel, co vyšla nedávno v češtině, zajímal by mě na ní tvůj názor, nebude. Nestíhám, vychází toho tady hrozně moc a protože Miss Marvel kupuju v angličtině, tak do české verze jako nejdu. Ale mám tu postavu moc rád, ten komiks je super, je takový odlehčenější. Kritici to v té době, kdy to vycházelo, označovali za takovýho jakoby moderního současného Spidermana, protože to je taky jako teenagerovská hrdinka, co objevuje svoje schopnosti a řeší problémy s rodinou. A je to docela přesný, jako je to jiný než Peter Parker, ale v jádru podobný. A mě to bavilo. Jo, minimálně ty první 4 booky, které vyšly před Secret Wars, tak ty byly super. Pak ty další 2 byly už takový mech a teďka mě došlo 4. OHCčko a to jsem ještě nečetl. Vyjde v češtině i pokračování Doktora Strange poslední dny magie. Jo, tak vyšly 2 díly Doktora Strange, tam se uzavřel ten příběh s Empirikulem a další 2 budou následovat příští rok. Tak, to byly otázky z YouTube a pojďme na Instagram. Honza Šafář, kolik korun utratíš průměrně za komiksy a kde na to bereš? Tak beru na to samozřejmě tím, že točím videa na YouTube a to mě vydělává strašný miliony, takže si válím šunky. Ne hele, chodím do práce překvapivě. A kromě toho, že chodím do práce, tak mám živnosták a mám nějaký klienty bokem a redakci NHMK, mám prostě asi jako 3 až 4 práce, do toho dělám komiksové přednášky, takže jsou měsíce, kdy se nezastavím a díky tomu si můžu kupovat komiksy. A pak mě samozřejmě chodí jako retenzáky českých věcí. Kolik měsíčně utratím za komiksy, to je různý. Jsou měsíce, kdy utratím v celku prd, kdy si třeba objednám jeden omnibus, jsou měsíce, kdy udělám objednávku třeba za 10 000. Těžko říct, no, to prostě, když objednávám z Books etc., tam je potřeba udělat velkou objednávku, ale třeba tak průměrně můžeme říct, že to je měsíčně kolem 4 000, ale nevím, teď třeba za prosinec jsem neutratil jako nic. A moc se na tom nebude nic. Ne, vlastně utratil jsem litr zatím. A pak po Vánocích bude výprodej v Dobrovském, tak tam se půjdu něco koupit za peníze z Vánoc. No a řekněme kolem těch 4 000. Co říkáš na Edičák krve pro příští rok? Myslím, jaký máš názor na ty určité série, které chtějí vydávat. Tak u Krváků jde jako hezky vidět, že oni jdou už cestou toho největšího mainstreamu. A že vydávají takový komiksy, který se jim budou prodávat. Jo, už to někdy psal i Pavlovsky na auditoriu, že jak jsou starší, tak už je fakt přestává bavit zkoušet tady rozjíždět nějaký série, který pak budou muset dotovat a složitě tlačit. Takže radši vydají Overwatch, Assassiny a Sherlocka, prostě série, které se jim jasně budou prodávat, který si koupí jakýkoliv mudlák, který normálně nečte komiksy.
a budou spokojení. Takže jde v tom edičáku vidět prostě příklon tady na tuhle tu stranu. Já to nijak jako nekritizuju, je jasný, že potřebují oslovovat nový cílovky a že ta naše jako komiksová komunita, která, kde ti polovina lidí napíše český překlad, stojí za hovno, já si to koupím v Omnibusu, pro ně jako není úplně jako ideální. Takže jdou prostě cestou spíš těch teenagerů, kteří se snaží dostat na komiksy, já nevím, mají přednášky na školách. Není to úplně cesta, která mě by zajímala, ale naštěstí tam furt jako mají ty lahůdky, které jsou i pro náročnější komiksáky. Těším se na Requiem, těším se na Žoldáka, těším se na spoustu těch věcí spíš jako třeba z Evropy a takhle, k kterým bych se jinak nedostal. Takže jak je krev obrovská, tak teďka na sebe ho jako upozorňují tady ty, nechci říct úplně méně kvalitní, ale prostě tady ty profláklý série k hrám a seriálům, ale furt vydávají i ty super věci, které vydávali dřív. Má nějaký vliv Age of Apocalypse na hlavní vesmír? A malinký. Když skončil Age of Apocalypse, tak to bylo tak populární, že se sebralo pár postav a hodili se do 616, takže měl svoji vlastní řadu X-Men, dostal se tam Dark Beast, dostal se tam Sugarman, ale jinak nic výraznýho. Doporučil by si Omnibus Marvel Knights od Jose Quesady? Přemýšlím. Marvel Knights, to je ten Daredevil? No asi jo. Tam je Guardian Devil od Kevina Smitha, což vyšlo i u nás u KKčku. Pak je tam ten druhý příběh, kde se představí Echo. A pak je tam Father od Quesady, který je zaměřený na vztah jeho svého otcem. A jako echt za přečtení stojí akorát ten Smithův Guardian Devil. Zbytek je tak jako OK. Ale je to takový dobrý příslib toho, že by v budoucnu mohl dojít do tiska Bendisova Daredevla, tak třeba. Ale on to zase teďka, že zařízli netflixovský seriály, tak kdo ví, jak to bude. Ale Daredevil se prostě dotiskuje. Neočekávanější Omnibus 2019. Výborná otázka. Já asi nemám žádný Omnibus, na který bych nadšeně čekal. V DCčku vůbec nevím, co víte, se přiznám. Marvel má spíš takový jako mech věci. Kdy už začínají spát do Omnibusu každou pitomost. A těším se na Amazing Spider-Mana 4, kde vyjde Conway of Run, takže smrt Gwen, představení Padishera, Spider-Mobile, svatba doktora Oka s tetičkou May, tak ten mám rád. A ještě ho nemám načený úplně celý. Tak na to se těším. A ještě jedna věc mě tam zajímala. Já už si nepamatuju. Jo, na starý marvelácký Konany. A jak vyjdou v barvě, tak na ty se těším. Ale to jako není zas úplná srdcovka, to si chci koupit, přečíst, ale není to nic, jako co bych úplně očekával a kupoval to hned, jak vyjde. Odkud nejčastěji nakupuju komiksy? Book Depository, teďka hlavně Book Depository, no, to je skvělý e-shop, nemusím tam řešit poštovní, dojde to rychle, mají výborný customer service, já jsem spokojený s něma. Link najdeš v popisku, go for it. Na jaké UKKčko vzpomínáš nejradši? Člověče, nevím. Já jsem rád, že vyšly český Thunderbolts, který mám rád. Ale asi tam není nic, jako na co bych vzpomínal. Já jsem s většinou komiksů, který vyšly v UKKčku, už znal předtím. Na Nika Furyho možná, tam jsem se setkal poprvé se Starankem a bylo to wow. A jak jsem já dočetl první UKKčku, tak jsem si šel koupit Omnibus, protože to bylo výborný. Marek Frnoch, plánuješ někdy showcase svých veškerých komiksů v Polici? Další otázka, která se objevuje velmi často. A odpovím šalamounsky ano i ne. Já vždycky říkám, že jako room tour a procházet tady všechny svoje knihovny úplně nechci, protože je to takový jako zásah do soukromí, který se mně úplně nelíbí. To za prvé. Za druhé, mám těch polic a komiksů strašně moc, takže to by bylo video tak třeba na 5 hodin. To asi ještě navíc. Ale protože si o to furt lidi píšou a protože to furt někdo chce, tak já jsem tyhle ty videa začal natáčet a hážu je na Patreon. Takže pokud by se rozhodl podpořit komiksové bubliny aspoň částkou $2 měsíčně, jinými slovy pozbal by z Lennyho na 2 kofoly, virtuální, tak se dostaneš vždycky každý měsíc k nějakému takovému speciálnímu videu, kde ukazuju komiksy z mé police. Teďka už tam je bonus za prosinec a jsou tam 2 police plné marveláckých OHCček, kde řeším věci kolem Avengerů a věci kolem Marvel Now, takže můžeš zavítat na Patreon, link je v popisku a dostaneš se k mým policím.
Jdeme dál, Krištof Stoffic jsou vlastně Generation X. Já to teďka vyjde, nebo vyšlo v nejmocnějších herních Marvelu, 90, X-meni jsou populární, takže potřebujeme vydávat víc a víc sérií, a protože nám New Mutants se zmutovali v X-Force a začali být takový strašně drsní, tak je zase na trhu místo pro sérii o teenagerovských X-menech, takže vznikla Generation X. Nečet jsem to, nevím jaký to je. Nechceš někdy natočit video o tajné invazi? Nechci. To nejde, to abych mohl řešit tajnou invazi, tak bych musel řešit občanskou válku a věci předtím a prostě celkově tady jako povídat věci nebo převypravovat Bendisův run na Avengerech a to je moc práce a nemám na to čas. Ale myslím si, že Medojet to časem udělá, že ten teďka jako dělá videa k těm komiksovým eventům a převypravoval House of M, takže se k té tajné invazi časem dostane. Doporučil bys prosím nějaký komiks s vánoční anebo zimní tématikou. Běž na kanál Komiksáře, tam jsem dělal teďka video na vánoční komiksy. Už si četl komiks Sherlock, případně názor na tyhle komiksové remakey seriálu jako Stranger Things? Hele, tak Stranger Things zrovna není remake seriálu. Stranger Things bude doplňovat seriál a bude vyprávět o tom, co dělal ten unesený kluk v té divné říši. Sorry, jak jsem viděl Stranger Things dávno, nepamatuju si, jak se to jmenovalo. A zrovna Sherlock, který je převedený jako seriál do mangy, tak vznikl podle mě jenom kvůli 12-letým slečnám, který rádi šipují postavy a mají tam manga Watsona a manga Sherlocka, který se tam na sebe tak jako hezky koukají. A holky budou spokojený. Jo, tohle fakt jako není nic pro mě. Bude zase někdy crossover s Thorenem? No měly by být další nerdí války, ale furt se nám to nějak sabotuje. Chystáš se podívat na Aquamana? Nechystám, nezajímá mě to. Četl jsi něco s postavou Red Hooda? Myslím, že pořádně ne, že jsem četl jenom to, kde se objevil v češtině, což byl ten Moriv snův Batman a Robin, tak tam byl, myslím, Red Hood. Ale pořádně se s tou postavou seznámím až k tomu kákáčku. A pak byl samozřejmě v tom, že v ten Arkham Knight, tak to byl takový jako Red Hood. Poradíš mi nějaké komiksy s Iron Manem? No, on jako Iron Man nemá moc dobrý komiksy. Pokud ti nevadí čtení v angličtině, tak Run Meta Fraction, vlastně česky z něho vyšlo v UKKčku těch pět nočních můr, tak to mi přišlo jako takový nejlepší Iron Manovský komiks, ale jinak tato postava fakt jako nemá nic úplně extra. Případně pokud rád filmy, tak ten od Bendise, který začal vycházet po Secret Wars, ale ten jako brzo skončil a nahradil ho Doctor Doom, Iron Man a Riri Williamsova a začalo to být takový mech. Dobrý komiks podle hry a dobrá hra podle komiksu mimo pláštěnky. No, člověče, tohle asi takhle z hlavy úplně nedám. Jako já, když hraju komiksovou videohru, tak hraju skoro vždycky pláštěnky. Telltaleovky, Walking Dead a Wolf Among Us, ty mě obě hodně bavily. A na PlayStation 2 jsem hrál 13 podle té evropské série, tak to byla taková jako tuctová střílečka, ale měla moc hezký komiksový vizuál. A navíc takhle her se asi nevzpomenu, který by nebyly pláštěnkový. A komiks podle videohry, já jsem jich četl málo. Jako četl jsem Uncharted, což byl průměr, četl jsem God of War, což mělo hezkou kresbu. Zkoušel jsem číst Assassiny, který byly shit. Nevím, úplně nejsem člověk, který by takhle četl ty videoherní komiksy, promiň. Měl Spider-Man někdy děti? Jaké měly schopnosti? Měl děti v alternativních vesmírech, Mayday Parkerová v Renew Your Vows a Spider-Girl, Anime Parkerová v Spider-Girl, která vyšla i česky v nejmocnějších hrdinách Marvelu. A prakticky to byly, myslím, vždycky stejné schopnosti, jako má Spider-Man. Kolik máš dohromady komiksů? Moc. Strašně, strašně moc. A ono je blbost jako počítat sbírku komiksů na kusy. Protože můžeš mít člověka A, který bude mít 50 sešitovek a bude ti říkat, já mám doma 50 komiksů. A můžeš mít člověka B, který bude mít doma omnibus. V něm bude mít prakticky to stejný a bude mít jeden komiks. Jo, a oba mají to stejný a jeden jich má 50, jeden má jeden. A já poslední dobou kupuju jenom skoro omnibusy, takže na tu kvantitu úplně nejedu. Ale mám jich moc v řádech tisíců, ale nevím, nepočítám to, a dlouho už jsem neaktualizoval svůj seznam ani Comics DB, a už to snad ani nejde. Prostě moc.
A poslední dotaz, kolik si dal nejvíc za komiks od Jana Mazáka? Přemýšlím. Ono to nebude nějaký úplně astronomický číslo. Já jsem starý škrt a nějaký jako astrocifery za sešitovku se mě nikdy dávat nechtělo. Takže asi to bude Captain Britain nebo první X-meni od Stana Leeho. Tam se to pohybovalo tak kolem 4000. A to byla fakt jako ta hranice, za kterou jsem ochoten jít. A jinak podle mě už žádný komik za tu, pro mě tu cenu nemá, abych za něho vyplázl tolik peněz. A na to, abych si koupil Amazing Fantasy 15, tak na to za stolik nevydělávám. No, takže to by bylo všechno z vašich dotazů. Jo, ještě byl jeden dotaz, který přišel na YouTube pod jiný video, který se ptal, byl nějak v tom smyslu, že člověk hrál Superior Spider-Mana, ne, blbost, člověk hrál Spider-Mana na PlayStation 4, četl Superior Spider-Mana a že mu přišlo, že má Spider-Man podobný záporák jak Batman. A že má s Batmanem jako nejlepší galerku padouchů, co si o tom myslím. Tak jako, že mají tyhle ty dvě postavy nejlepší galerky padouchů, to naprosto souhlasím. Ani Avengers, ani jako, já nevím, Justice League nemají tak jako bohatý a barvitý záporáky. Ale, to, že by měl podobný padouchy jako Batman, to si úplně nemyslím, protože Batman má spíš takový jako psychouše, který odráží části jeho osobnosti. Zatímco Spider-Man má spíš takový jako barevný padouchy ze zvířecí říše, kdy proti tomu jde jako ještěrka a škorpion a chobotnice a nevím kdo ještě. A má je takový různě jiný, jo? Máš tam spoustu tady těch zvířecích padouchů, nosorožec, jo? Rhino, máš proti němu spoustu těch zvířecích padouchů, který ho chcou zlikvidovat a jsou místy takový komičtí. Máš tam doktora Oktopuse, který je šílený vědec, máš tam Goblina, který je spíš jako racionální a takový ďábelský protivník. U toho Batmana to máš takový jako rozmanitější a mnohem víc mu jdou pod kůži, by se dalo říct. Jo? A záleží teda samozřejmě, jak kdo to píše, můžeš mít takhle takový hloupý příběhy, kde se prostě rube s nějakým záporákem, ale pak máš třeba Scarecrowa, který mu vždycky jde do mysli a Batman tam bojuje se svýma osobníma strachama a Batmanovi záporáci fungují podle mě trošku jinak. No, takže to by bylo všechno k tomuhle znovu zrození Q&A. Dejte vědět, jestli jste spokojení a jestli chcete někdy další díl. Pokud máte nějaký dotazy, tak je pište sem pod tohleto video. Přidejte si mě určitě na Instagramu, protože tam jsem poslední dobou hodně aktivní. Můžete mě podpořit na Patreonu, pokud se vám líbí komiksový bubliny. A já se budu těšit zase někdy příště. Komiksu zdar!